A jdu se podívat dovnitř. Takže to ber. Takže servus, moji milí internetoví diváci. Vím, že v poslední době zřejmě nejste nejšťastnější. Přeci jen potkalo nás mnoho událostí. Hadžíci v Afghánistánu přebírají gír a techniku jako na běžícím páse. Jirka Král stále nezačal znovu natáčet na YouTube. Plno smutných událostí. A proto se pojďme trochu odreagovat u mého nového videa, konkrétně pak z vícedenní akce Protector od Airsoft Wars. Zároveň mě napadlo, že bychom se vždycky na začátku každého videa mohli podívat na ten nejvíce dementní komentář, který pod videí najdu. Dnes tu máme tento. Si myslíš, že keď máš počas hry, kde nie si v dome alebo v Riesotorč, kde je tma a máš na zbraní baterku, si väčší frajer, dé si akurát cukrak, ktorý nechápe zema zbytočne tašku zbran, amatér. Ok. Jsem rád za veškerou podporu mých fanoušků, i když je vidět, že někteří by taktéž potřebovali podporu. Každopádně tento koment se mě velmi dotknul, kolik práce to muselo stát ho napsat, a to vše proto, aby tento člověk podpořil moji tvorbu, takže jen tak dál, kamaráde, a příště věřím, že většinu slov zvládneš napsat správně. Děkujeme. No a pokud chcete, abych i v příštím videu nalezl nějaký skvost v komentářích, tak napište po tohle video hashtag chci dalšího idiota. Nyní už se ale vrhneme na videjko. Akce Protector se tedy konala celkem necelý 4 dny v Ralsku. Na začátku tohoto videa bych vám tedy ukázal, jak to na akci chodí, a pak přejdeme na gameplay. První, co byste měli udělat, je samozřejmě si jít změřit kvéry, kde následně dostanete pásku, která určuje sílu vaší zbraně, kdy u AEG je do 130 metrů za sekundu safe gun a můžete s touto zbraní hrát i ve vesnicích či základnách. Následně je zde strong gun, který je do 160 metrů za sekundu, a s těmahle zbraněma už hrát ve vesnici nebo základnách nemůžete z bezpečnostních důvodů. U SNIP a HPAček to měření je trošku jiný a bohužel si nepamatuju ty přesné limity. Nicméně to vám na místě samozřejmě sdělí. To je strong gun nebo safe gun? To je safe gun. Strong. Tam někdo říkal, že prej máme samej strong, že si honíme pindíky. Jo, safe gun. Jo, to je jediný. Každopádně tuto pásku po změření kvéru byste měli mít někde viditelně na zbrani, jelikož je to známka toho, že tato zbraň je způsobilá do hry. Měření kvéru se nachází vlastně na křižovatce, kde je odbočka na hlavní město Sarkány a Isa v základnu, a na druhou stranu je pak Medic Base a vesnice Samok. Následně pak musíte stejně do hlavního města Sarkány, kde je registrace. Na tu sebou musíte přinést vaši vstupenku, mobilu nebo vytištěnou, to je vcelku jedno, a zaregistrovat se, což znamená, že na ruku dostanete druhou pásku, která z vás dělá prostě plnohodnotného účastníka té akce. Takže si pamatujte to, že můžete zapomenout náhradní trencle, ale abyste museli hrát, musíte mít zkrátka pásku na ruce a pásku na zbrani. Plus teda vlastně pak ještě jednu pásku, která je taky na zbrani, ale k tomu se ještě dostaneme. Zároveň ještě důležitý říct, že tato asfaltka tak je po celou dobu akce neherní, jelikož tam dost často chodí či jezdí civilové, a proto je tato cesta neherní, i když vlastně vede skrz herní oblast. Takže až na té silnici uvidíte dětka v 95 s košíkem, tak je to houbař, a proto ho lidi nesesmahněte. Nejenže byste riskovali seřvání od organizátorů, ale i to, že by si ten dědek pro vás do toho pangejtu mohl dojít a rozbil vám držku. Takže lidi, na tohleto se vyserte. No, tak je to fakt stejný, no, oproti tomu minulýmu tomu. Jedinej ten kaskonár. Vzal jsem si sebou mapu z předešlého protektoru a vlastně ty vesnice jsou furt na stejných místech. Občas se jen jakoby prohodí názvy, ale ty lokace jsou furt stejný. Sem tam teda nějaká vesnička zanikne, jako je ten zmíněný Kaskonár nebo třeba Adgar. Tohle jsou herní peníze, za který můžete nakupovat suroviny, zbraně, uplácet a podobně, ale v některých stáncích, v některých vesnicích, tak si za to můžete koupit i jakoby reální věci, například pití nebo jídlo. Většinou každý hráč by na začátku měl dostat tuším 500 afgání, což je vlastně ta herní měna. Zbytek už si pak musíte vydělat nějakým způsobem.
Tohle je pak vaše herní občanka, kterou byste měli mít furt u sebe, a když vás třeba policie nebo armáda vyzve, tak byste ji měli klasicky předložit. Doporučuji si tam napsat věci, které si budete pamatovat, protože až se vás policista zeptá, jak se jmenujete, a vy si to nebudete pamatovat a v občance budete mít Vlastimil Vyhulkláda, tak to pro vás může znamenat i odvedení na stanici. Takhle nějak zhruba vypadal náš hotel Hilton, kdy to bylo určitě lepší jak na předešlém protektoru. No, můžete sami zhodnotit a napsat to do komentářů. Tak to by bylo k organizačním věcem a teď se již pojďme podívat na gameplay z prvního dne, respektive z první noci. Předem bych se chtěl ještě omluvit a upozornit, že záběry z tohohle gameplaye, ty noční, tak budou v nějakých momentech dost blbě vidět, jelikož byla úplná tma a pokud tam nebylo třeba světlo z auta nebo z čelovky nebo ze svítilny a fakt tam byla úplná tma, tak tam z největší pravděpodobností nebude nic moc vidět, takže tam trošičku aspoň zvýším zvuk, abyste třeba věděli, že se teď střílí nebo že jsme se někam přesouvali, ale bohužel jak byla opravdu úplná tma, tak ani v tom editu s tím nic moc nejde udělat. Pokud tam je nějaký to světlo z té svítilny, jak jsem říkal, tak už si s tím jde trošičku malinko pohrát a to světlo tohle trošičku vytáhnout, takže spíš jenom takový upozornění, moc se s tím nedalo nic moc dělat. Mám. Všechny. Hej, pistol máš? Nemám nic, mám jenom dlouho venku. Všechny ukážete, až bratr guvernéra bude procházet, a na taky. Všichni ukážete, že zásobníky jsou pryč. Rozumím. No? Jo. Pro Crusaders, já Crusader 04. Dostali jsme pokyn, že vyndat všechny zásobníky ze zbraně a schovat i z pistolí z dlouhých a jakmile projde guvernér, ukázat prázdný šachty od zásobníků příjem. 04, já 02, rozumím. Pušku mám na sedačce, tak už mi vyjde jenom ten zásobník. Když to bude potřebovat vidět, ukázat, a jinak já nevím, schovat. Jdeme mu propuskat počasně. 0101, já 04, tenhle pokyn byl zřejmě jenom tady pro nás, kteří jsme tady u brány na okraji vesnice. Vy podle mě jako nepůjdu prohledávat stany, prý budu jenom procházet vesnicí, takže vás v autě se to asi netýká příjem. Úkolem našeho týmu bylo vyzvednout zlato z nedalekého dolu a přivést ho zpátky do vesnice, přičemž jsme vůbec nevěděli, co nás tam může čekat. Doly jsou rozmístěny po celé herní oblasti a těží různé suroviny, které jsou pak využity na stavbu budov ve vesnicích. Ty suroviny, co si pamatuju, tak jsou kámen, ropa, zlato a dřevo a následně pak díky těmto surovinám můžete ve vesnici vybudovat například nemocnici, která vám sníží čas vašeho respawnu z původních 6 hodin na 4 hodiny, co si tak pamatuju. Následně třeba mešitu, která každou hodinu vesnici generuje peníze a spoustu dalších budov, které samozřejmě přinášejí různé výhody. Hned první komplikace, ještě jsme ani nevyjeli z vesnice a už jsou tu problémy. Naší vesnici totiž přijela navštívit Anna. Tím nemyslím nějakou pusinku z blízkého městečka, ale afgánskou národní armádu. Pro nás to znamenalo schování zbraní a menší zdržení. Někteří kluci od nás týmu už předtím měli obhlídnout blízko slomu a pozorovat nějaké aktivity a nyní na nás čekali na rozcestí. Konečně se můžeme hnout a vydat se nasednout do auta. Tojtojky. Tu už to zloto vyberou ty tři, co tam šli. Jaký tři? Tam šli tři. Klučinové. No, to je dobrý. Jsme hledali cestu,
Vole, jsme mysleli, že se dostaneme tam tudy. Tam, vole, jsme zjistili, vole, že jsme uhli na křižovatce blbě a že jsme úplně v píči. Půjdem tady na ten důl? Tak jsme se museli rychle vracet tady tudy a teď. Tamhle safáci, vole, tamhle píčusáci. Jo? Počuj, já mám dojem, že my jsme tam už byli okolo toho zlatého dolu zaláhnutý, hej, to je tak v kopci. Je to v kopci, je to krpál nahoru, teď pojedeme dolů a pak to jde nahoru. Ano, nahoru to jde, hej, já mám pocit, že my jsme tam byli. Takže víš, kde přibližně by to mohlo být? Zhruba. Jo, jo, dobře. No byli jsme tam, tam byl přece velký fight. Tam pak nám ještě šli dozad i safáci. Jo, tam se přestřelovali tam, s... Hej, tam to bylo dole, taky malý taky stánek malý. No, ale krpál jak hovado, a v půdolíčku stánek. Áno, a oni přišli od kopca. Tak, já nevím. Zařujte jim vzadu kufr, jo? Jo. Zde je závora, tudíž dál už musíme po svých a kluci nám budou tvořit takovou rádoby jednotku rychlé reakce v úvozovkách a jakmile bude potřeba, tak nás hned naloží a odjedeme. Crusader 04, Crusader 04 pro všechny, audiovizuál, naše 12. hodina, vepředu na cestě, příjem. Po chvíli na cestě náš týmový sniper uviděl kontakt ve své optice s termopředsádkou. ...04 Crusader, rozumí. Jde kontakt směrem k nám, otázka, příjem. Rozumím. Přesuneme se tedy do lesa na levou stranu. Biskup říkal, že se ten kontakt vrací zpátky, že navrhuje, ať se posuneme doleva víc do lesa, ať jsme krytí. Jo. Pro Tatry, Crusader 04, přesouváme se doleva, směrem do lesa, ať jsme více krytí, příjem. OK, náš sniper vidí pouze dva kontakty a máme domluveno, že biskup přes termo sundá jednoho isafáka a my následně rozsvítíme svítilny a palbou se pokusíme sundat toho druhého. Biskup říkal. Doprava, jo? Nebo? Doprava. OK, doprava stáčet, jo? Doprava. Doprava, zkuste něco provedat, nevím, kde máme. Hele. A jo, tam. Závora. Vybírám, jo? Jdu se podívat dovnitř. Thank you.
Ne. Ne, nic jiného tady není, až to od půlnoci. OK. Jo, mám rozcvičený. Co? OK, tohle je sklad a zlato v něm bude vytěženo až za hodinku, takže se tady rozmístíme a počkáme. Snad si pro zlato nebude chtít přijít i někdo další. Nahoru? Já jsem si nebral pití ani jídlo, ani nic, protože to bylo takový to. Tohle nepotřebuješ, do půl hodiny jsme zpátky, jo. To nebudeš potřebovat, nebudem venku dlouho. Tady jsou ještě nějaké záběry z té termopředsádky, jenom zhruba jak vypadalo to okolí, kde jsme byli. A pokud se ptáte, jestli v té termooptice je vidět i lidský prd, tak bohužel není. Děkujeme. Měli jsme štěstí a pro zlato si nikdo jiný nepřišel, takže rychle odsuď pryč a dorušit zlato do našeho skladiště ve vesnici. Jo, ještě nalásím Tatram, že už jde. Tatry, zde Crusader 04, scházíme dolů z kopce, přesouváme se ke stanu, kde se bereme cihlu příjem. Nikde nikdo. Ani vizuál. My jsme tady taky nic neměli. Ani vizuál. Ani prostě to. Audio. Jo, no, takže to ber. Naláduji to a jdeme zpíčky. Ty suroviny vypadají takhle, jsou to vlastně takovéhle cihly, na kterých je datum a čas, kdy vlastně budou vytěženy a vy si je poté můžete vzít. Jo, dobrý. Nikdo to vzal. Baťoch uložen. Cihla v baťohu, můžeme. Dívo to, biskup. Nahlásím. Vydrž. Zasnu se to. 03 a 04. Zlato máme v baťohu. Můžeme se stahovat směrem k autu. Příjem. Nahlaš, že... Máme jít. Co mám nahlásit? Nahlaš mu, že z protějšího vrcholu, kde byla 0,8, kde jsem viděl 360 po celou dobu, nemám audio ani vizuál. Jo? 03, 03 a 04, právě mi 0,8 řekla, že z protějšího vrcholu, než jsme byli my, od nás na levý straně, má 360, neměl audiovizuál ani vizuál. Všechno mělo být čistý, takže bych se stáhl trošku jako svižně, nemusíme utíkat, ale ať neděláme zbytečný rachot, stáhneme se ke křižovatce a balíme to. Příjem. Závora, jo? Závora, jo? Závora. A tady jsou kruce, jo? Na vrcholku by měly být. Mělo by tam svítit červený světlo z čelovky. Jsme všichni? Tatra poslední? Jo, jsme všichni.
50 metrů, jo? Jo. Vidím taky, jo, červený. Crusader 04 pro všechny. Za sebe bych, až bychom byli před kvalatem v autě, zase vyndal zásobníky skvérů. Z důvodu, kdyby tam furt byla ta Anna, tak ať nejsou problémy, příjem. Co? Máme cihlu. Jo? Bágu. Dobrý. Zlato máme. Dobrý, stavujte to. Já báglu. Tak, tak do auta, okamžitě s ní do auta, do kuchu, jo? Jo. Hele, tak jo, takže já jdu doprostřed. Do zádu. Patry, pojďte. Byl jsem dobrý. No, tam jak jsem jindol ty dole, to bylo docela dobrý. Jo, to ano. Ale tam jsem čekal nějakou masivní řežbu. Já taky. Nějaký termonočkaře, vole, s Asmarou. Si zaběhněte odevzdat to, co jsme našli. Uh-huh. To zlato a nějaký instrukce. My vás počkáme zatím v kempu, jo? Uh-huh. Jo, jo. Prošej do střílel. Já. Já taky. Tady si dobijeme, jo? Ale teoreticky ty... Já si vemu z báglu vysílačku, abych viděl něco. Ale teoreticky ty dvě sebrané pásky my si můžeme nechat, ne? Do zásoby, jo, nebo? Jo, ale odevzdáváme Stařešinovi. Jo? To je to píč. Vezeme zlato! Vezeme zlato! Bli, jo, už otevírá. Dělej, vole. Já se jí obejdu. Vezeme zlato! Mě by nás tady chtěli obrané, než otevřeme. Jo, no. A mě by zajímalo, kudy tam jezdilo furt to auto, který tam jezdilo furt dokola. Ty, nedá se tam dostat. My jsme, vole, nenáme. Tam nám chybilo půl hodiny a mohli jsme mít taky. Dobrý bylo, že mě vůbec nesralo, že se mi mlžely brejle, protože i tak jsem dělal úplný hovno v té tmě. Takže jo, tohle by bylo pro tohle první video z akce Protektor všechno. Já vám moc děkuju, že jste ho dokoukali až do konce. Nezapomeňte se podívat dolů do popisku, kde budete mít odkazy na moje další sociální sítě. No a já se na vás budu těšit u dalšího videa, takže zatím servus.